Hezký den, Peťo. Dobrý den, Jano. Uběhl asi přesně týden od toho, když jste se vrátili z libanonského Bejrutu. Jaké to pro tebe bylo dozvědět se, že máš být jedním z členů českého záchranářského týmu, který tam poletí se svým psem? Prvotní pocity byly velice smíšené, protože už se nám několikrát stalo, že zazvonil telefon, že se máme nachystat a nakonec ta akce nedošla až do toho zdárného odletu nebo odjezdu podle vzdálenosti, ale tentokrát to bylo jiné. Tentokrát po prvním telefonátu, kdy zaznělo ze sluchátka, jestli jsem připraven se svým psem vyrazit na pomoc do Libanonu, no, do libanonského Bejrutu, který byl postižen tím velkým výbuchem, tak zazvonil druhý telefon, zbal se, nalož se a přijeď. Což v tu chvíli se začal vyplavovat ten adrenalin, to vzrušení z toho něčeho pro nás do té doby nového a ty pocity nejdou ani pořádně popsat, co ve mně v tu chvíli probíhalo. A co vlastně bylo smyslem té mise? Nebo co bylo cílem vlastně toho USAR týmu v tom Bejrutu? Ono už to asi vychází z toho názvu, ten USAR je zkratka americká nebo anglická Urban Search and Rescue, což takovým volným překladem by se dalo přeložit, jako je to záchrana, vyhledání a záchrana v obytné zóně nebo v obyvatelné zóně. Takže prvotním naším úkolem prostě bylo dostavit se na místo, které je postižené tou mimořádnou událostí a pomoct tam při záchraně živých osob. Mnoho lidí asi zajímá, jestli se vám vůbec podařilo tam někoho najít v těch sutinách. Je to taková častá otázka, kterou jsem dostával i já po návratu jednak od rodiny a jednak od těch nejbližších, s kterými jsem se v těch prvotních dnech potkal. Českému týmu se na předělených stanovištích nepodařilo nalézt žádnou živou osobu, což je svým způsobem i dobře, že jsme potvrdili ty prvotní informace, že by se v těch oblastech neměla se v těch oblastech nacházet žádná pohřešovaná osoba. Mnoho lidí to třeba může vnímat tak, že tímto ta mise vlastně nebyla úspěšná, když se nikdo nenašel. Já bych to tak určitě nebral, protože ten tým je tam vyslán právě proto, kdyby tam ty osoby byly a to se do po tom výbuchu byl chaos, byly zmatky, nikdo nic nevěděl. Tak proto je důležité, aby ten tým sem tam dostal co nejdřív a mezi tím se ty informace trošičku doupřesní a je lepší potvrdit, že tam nikdo nebyl, než tam nikoho neposlat a ti lidi by tam za nějakou dobu třeba na následky nějakých zranění zemřeli. Je něco, co vás tam překvapilo na té misi, když jste tam doletěli? Prvotní, co nás překvapilo, tak určitě byla teplota, která byla o malinko vyšší než tady, protože tady jsme odlítali, byly taky vyšší teploty, ale ta vlhkost. Vlhkost byla opravdu ohromná, vadila nejen nám, ale také pejskům. Bylo vidět, že jsou takový unavenější, potom při té samotné práci jsme si je museli hlídat, aby jsme si je neušťavili až úplně na vyčerpání jejich sil. Častěji jsme ji střídali, třeba jsme jim prodlužovali odpočinky, a pak podle té odpočatosti těch psů se ti psi různě točili. Když bys mohl posoudit, jak to Diego zvládl podle tebe? Já jsem rád, že i ve svých 9 letech, které za chvilku oslaví, to zvládl bravurně. Byl tam i velitelem kinologického týmu chválen, že nečekal, že ve svém věku a ve své tělesné váze, nebo takový prostě veliký ovčák je, že zvládl vyskakovat na vysoké překážky, překonávat ty různé pomačkané plechy a podobně. Takže já jsem na něho velice hrdý a myslím si, viděl jsem to, že to zvládl perfektně. A když by si mohl zpětně posoudit, co ti tvá účast na misi přinesla? Co by to bylo? Byla to pro mě určitě ohromná zkušenost. Ohromná zkušenost nejenom pro mě, ale i pro mého čtyřnohého parťáka a vyvstaly z toho věci, na které se lépe připravit. Například do budoucna už vím, co mě třeba může více čekat, protože žádné cvičení nás nikdy nepřipraví na ten stres, který je z toho, že jedeme na ten opravdový zásah. Děkuji. Já ti, Peťo, děkuji za tvůj čas a samozřejmě i do budoucna ti přeji, aby jak tobě, tak Diegovi
se při vaší společné práci, a to nejen u záchranného útvaru, velice dařilo. Děkuji.